Dobrý den všem. Já úplně nevím, chlapi, nebo tady jsou i dámy, jak bych začal, protože si myslím, že dneska, když to řeknu kulantně, tak jsme tady... Nechci říkat mluvit o zaslouženém vítězství, protože to vždycky je prostě podloženo produktivitou a brankama, pokud do toho nevstoupí nějaký jiný vlivy. Ale dneska jsme tady hlavně v prvním poločase tady nepředvedli vůbec nic. A myslím si, že to pro Slovácko musí být jakoby velmi složitý tohleto kousat tady tu porážku, protože ten hlavní první poločas, taková otázka ode mě, kdo byl naším nejlepším hráčem, jestli vy víte. Nevíte to, nemůžete vědět, protože to byli diváci. Jo. Jako skutečně dneska si myslím, že absolutorem zaslouží diváci na obou stranách, to se mi líbí, z toho mám dobrý pocit a tím takový výčet těch pozitivních věcí a těch 3 bodů a tím to končí. První poločas strašně ustrašený z naší strany, vlastně jednoduchý gól pro nás, vlastně takový, řeknu, darovaný gól. A od té doby se to hrálo na jednu bránu. Slovácko bylo jednoznačně lepší, bylo pohyblivější, bylo přesnější, bylo kvalitnější, bylo odvážnější a já nevím ještě kolik teďka přídavných jmen bych na to vymyslel. Jako jo. Takže to byl obrovský problém, my jsme prostě nestíhali a strašně jsme kazili. Já upřímně musím, že jsem to mužstvo nepoznával, že takhle jsme se tady prezentovat nechtěli a doufám, že už žádným dalším zápasem ani prezentovat nebudeme. Druhý poločas si myslím, že byl trošku jiný kafe. Neříkám, že to byl nějaký zásadní změna, ale minimálně v tom, že jsme byli daleko kompaktnější. Přešli jsme vlastně tam do jiného rozestavení. Myslím si, že nám to pomohlo. Slovácko pak taky malinko to zjednodušovalo. My jsme na to byli líp připravení. Trošku jsme tam přitáhli jednoho hráče do středu hřiště a to nám tam začalo malinko fungovat. A nakonec si myslím, že jsme zase naopak ukázali nekvalitu v řešení finální fáze a breakových situací v závěru, protože to jsou 2-3 situace, které minimálně tam třeba brankově střelit mohli. Takže já jsem spokojený třeba bodama, tady jsem registroval někdy, že to je 11 let, co jsme naposledy tady vyhráli a ani se nedivím, protože myslím si, že to po dnešku klidně mohla být ta série pokračovat dál, takže z tohohle pohledu jsem strašně spokojený s tím bodovým ziskem, ale je tam obrovský vykřičník jako na to, aby jsme takhle se neprezentovali dál a předváděli daleko lepší hru, než jsme předvedli dneska. Tak děkuju, nějaké otázky, prosím. Já myslím, že ne. Já myslím, že jednou v domácím prostředí 1-0. To bylo, když jsme se tak jako po tom pomalým podzimu byli někde na sestup, takže tam jsme tenkrát zvolili hodně úsporný režim, jako bych řekl, tak to možná trošku odpovídalo tomu dnešku, takže myslím, že ale určitě po dlouhý době bych řekl, jo. Takže to máte pravdu. A to by na Slovácku tedy? Ano, no. Tam vám pomohla střídání. Jo, naprosto souhlasím. Myslím si, že to bylo klíčový. Jako Martin Pospíšil je vynikající hráč, má obrovský předpoklady, je skvělý, technicky vybavený, ale když vám tenhle hráč, víme, že malinko v defenzivě nám někde něco chybí, tak si slibujeme o to, že v té ofenzivě nám pomůže. A když mu tam právě tyhle věci jako vypadávají a nejdou, protože tam měl 2 laciné ztráty na středu hřiště, Slovácko jednoduše se dostávalo do přečíslení. Vlastně a my jsme skutečně jako měli obrovský problém vůbec udržet balón. Jako ani bych neřekl, že to bylo jako způsobené obrovskou kvalitou, anebo respektive obrovskou agresivitou hry Slovácka. To nebylo nic, na co bychom nebyli připraveni. Ale obrovskou nekvalitou a neodvahou jakoby z naší strany. Jedna věc, vám bylo ve druhé minutě písmu na penaltu, která už v tribuně vypadala, že nebyla. Tak já jsem ten pocit úplně neměl. Jsem spíš řval, jakoby, kam ten Benny jakoby leze, protože jsme přesně věděli, odhadli jsme, že tam nastoupí vlastně jako Juroška s Petržilou. Mysleli jsme si, že to bude víceméně hra na to udržet to do Reggieho, nebo respektive mysleli jsme si, že zůstane možná Vechyta, ale počítali jsme tam s tou rychlostí a bylo to úplně vlastně víceméně, myslím si, na hranici toho vápna, situace, která by asi nebyla nějak extrémně nebezpečná, takže z prvního pohledu já jsem úplně nebyl si přesvědčený o tom, že to pro to nebude. Tak, další dotaz? Dobrý den, bych si chtěl zeptat na Vojtu Křišťála vlastně, co mu je a proč tady dneska nebylo? Tak Vojta hrál, já jsem to naznačoval už na té tiskovce, vlastně už hrál jako s určitým sebezapředním i ten domácí zápas. Ale tam jsme měli problém v tom, že vlastně Kuba Pokorný nemohl ještě nastoupit z důvodu té zlomeniny nosu, takže a neměl masku vlastně. A teďka ty problémy jsou přetrvávající, tam prostě teď dostal nějaký klidový režim na týden. Jo, nechtěl bych to nějak blíž specifikovat, prostě doufám, že to všechno dopadne dobře, absolvoval nějaký odběry, nějaký čekáme týden do pátku prostě na výsledky a já pevně věřím, prostě, že bude v pohodě a že nějaká konzervativní léčba prostě zabere a bude během 14 dnů připravený. Co se dělo možná v kabině?
Byla tam bouřka nebo taktické věci? To byste asi byli překvapení, protože tak asi by každý čekal, že tam přijde a Jilek tam bude řvát po hráčích a mlátit a kopat do všeho a vlastně víceméně to proběhlo úplně v klidu. A moje věta vlastně prvotní byla taková, že máme jako velkou výhodu a velký předpoklad. A to je ten, že už hůř hra nemůžeme. Prostě ty hráči si to musí uvědomit. To už to prostě tak, jako já jsem neviděl z naší strany fakt za poslední nebo jakoby slabší výkon než první poločas. Takže tam nebylo, byly to spíš věci jako věcního taktického charakteru, kdy jsme prostě těm hráčům ukázali, v čem je problém, ale víceméně to bylo, ta reakce byla, nebylo na mě, jako abych já je vyprovokoval, bylo vyloženě na nich. Oni museli prostě evidentně zlepšit tu svoji výkonnost a myslím si, že minimálně z části určitě se to v tom druhém poločase podařilo. Ve 20. minutě jsem si všiml, že se rozličuje Fortelny, měl se tam v hlavě nějaký střídání už, řekněme, tak měli, jo, dobře to vnímáte, no. Tak nám úplně nesedělo, myslím si, že Lukášovi Vraštilovi úplně nevyšlo to utkání z pozice levého stopera, takže jsme tam měli myšlenku, že bychom vrátili tam vlastně Ondru Zmrzlýho a trošku to přeskupili, ale já to úplně k tomu, pokud fakt to není ta situace úplně jako katastrofální, tak nerad k tady těm věcem sahám a myslím si, že pak ten závěr jsme nějakým způsobem dohráli, ale chyběla nám tam levá noha a hlavně kvalita v tom zakládání té rozhrávce. Mě právě překvapilo, že tam ten Fortelny nešel po poločase, vlastně co rozhodlo, protože jste změnil názor, že jste tam dal dva jiný hráče. Tak názor, tak spíš pak jsme si to vyhodnotili, takže bychom tam chtěli hráče, že tam vlastně udržíme nahoře Vodyho, jakoby do 3-5-2 jsme trošku přešli Vodyho s Lukášem Julišem a spíš nám tam pak pasoval do té podrotové pozice hráč, který bude schopný i v té mezihře víc jakoby do součinnosti podržet balon, vynutit si faul, Forty hraje víc, jakoby bych řekl, do otevřený obrany, víc individuálně to řeší třeba naopak Zorvi, spíš jakoby je na to podržení balonu silnější a v některých situacích bych řekl, že je systémově v tom jako víc usazenější, takže to byly věci, které rozhodly pro Filipa. Hodně odháněl provedená příprava, potřeboval i ten gol v té lize, aby se na to mohl navázat? Tak je potřeba říct, když myslím, že to sledujete, že ty dva zápasy patřily k našim nejnebezpečnějším hráčům. Já neříkám jako teď otázka kvality nebo toho, že je nejlepším hráčem, ale minimálně nejnebezpečnějším, protože už minimálně v tom minulým zápase vypracoval 300% situace pro Honzu Navrátila, jednu sám nedal. I na Spartě bych řekl, že patřil k těm hráčům, kteří prostě vykazovali nějakou nebezpečnost. A potvrzuje to vlastně, co jsme se bavili na té předsezónní tiskovce, že já očekávám, že Honza odháněl, že bude patřit k hráčům, kteří prostě ten tým potáhnou minimálně tou kvalitou a těma bodama, protože Marto má veškerý předpoklady. Dneska to naplnil tím gólem, ale myslím si, že ty jeho limity jsou daleko výš, než ještě dneska ukázal. Vlastně jste spokojený s tím koncem, že jste si nedostali nějaký velký tlak, že jste to hráli dá se zkušeně. Já musím říct, že tam myslím si, že tam první poločas, já jsem to nepočítal. Myslím si, že Slovácko mělo 4-5 situací prostě bránkových, kdyby to líp trefili, nebo respektive kdyby možná trefili bránu. Já vůbec nevím, jestli tam na druhou stranu byla jako nebezpečná střela přímo, jestli měl Macík dneska těžký zákrok, protože spíš to bylo tím, že Slovácko vůbec netrefilo, neohrozilo bránu, jako jo, byť v těch situacích jako byli ve velmi dobrém postavení. Ale jsem spokojený s tím, že vlastně druhý poločas tam byla jedna situace, ale jinak jsme to velmi dobře jakoby dobránili. To si myslím, že zase ukazovalo na určitý charakter a vlastně i musím říct, že po tom, co se vrátil Kuba Pokorný i s maskou, nebylo to úplně jednoduchý pro něho, naopak tam bych řekl, že druhý poločas předvedl vynikající výkon. Takže v té obrané řadě si myslím, že pak se to jakoby usadilo a že tam určitý problém nebyl. Slovácko se tam spíš dostávalo těma dlouhýma balónama, nebylo úplně tolik přesný. Po tom druhém gólu bych řekl, že taky bylo trošku už nervóznější. A tam už bych řekl, že pak ta nebezpečnost toho soupeře nebyla taková. Jo, tak 11 roku, tak skupina za zbraní těch standardů. Jo, tak já to jenom potvrzuju, to co vlastně, a to tady musím někdy zaklepat na všechny stoly, protože v té loňské sezóně, já to ani nemůžu říct, že jsme vlastně z rohu neinkasovali. A teď v tom pokračujeme, přitom ti soupeři těch rohových situací mají poměrně dost, takže budu rád, když na to navážeme a myslím, že kluci to vnímají, že to prostě jsou situace, které vám můžou rozhodnout zápas, je jich relativně dost v tom zápase, nebo bývá jich dost a dneska to je zase jedna ze situací, která, nebo z věcí, které rozhodla, protože Slovácko tam prostě má vynikající hráče do té útočné hlavy. Asi poslední věc, kvalita je jako jedna věc, ale vám úplně nefungoval ani ten pressing tam v tom
první polce se ani vám z toho vyjížděli, tak s tím asi taky nejste úplně. Jo, ale to právě jakoby s tou odvahou a s tou agresivitou a intenzitou té běžeckou. My jsme fakt jako byli pomalí. My jsme byli pomalí jako v posunech, my jsme byli málo agresivní, jo, protože Slovácko sbíralo ty balóny, prostě dostávalo se, nemělo takový tlak, takže pressing, když děláte pressing a jste na 3 metry na hráč, tak to není pressing, že to jsme jakoby stínovali nebo běhali za hráčem, když to řeknu. Tam nebyla jako ta správná agresivita, to nastavení, to, co nás zdobí, takže to prostě pro nás, pro mě to je velký otazník, nebo spíš vykřičník, protože ty kluci to umí, ale dneska jsme to prostě nepředvedli. Dobrý den, pane Bělka, vy se ptal na jednu věc na VAR. V České lize docela dost necitlivě vstupuje do toho zápasu. Dneska ho asi pochválíte, že to byl takový ukázkový příklad, kdyby ten VAR měl fungovat. Tak, já jsem tu situaci ještě neviděl, já nevím, jestli to bylo, ale tak jako samozřejmě jsem rád, že do toho vstupil, nebo minimálně jsem rád, že takhle intervenoval a vlastně otočil to rozhodnutí. Asi tady to nevím, já jsem říkám, neviděl jsem to, ale pokud ty situace jsou takhle z mýho pohledu teďka, co jsem dostal ty informace v kabině, že to bylo zřejmé, jako že to nebyl prostě faul, tak samozřejmě tady vidíme tu užitečnost, jako, jo, ale pak jsou situace, kdy já sám jako by taky žasnu, takže je to vždycky, je to o lidech, není to o té technologii, je to o těch lidech, kteří to obsluhují a máte pravdu, že ty intervence někdy, jakoby ta citlivost, si myslím, že tam je právě prostor pro to, aby se to vylepšilo, ale jinak dneska musím po dlouhý době říct, že VAR nám tuhle situaci jakoby stál za náma a pomohl na to rozhodnutí. Děkuji. Ještě mi napadla jedna věc, Matýš Masek tam měl křeč, nebo něco, jak vám bylo a co tam bylo přesně za problém? Křeč, no, dostal křeč, možná mnozí si mysleli, že to je čistě jakoby strategická věc, že zdržuje vlastně, i když tam jakoby ty prodlevy v té rozehrávce byly poměrně velký, to já musím zase uznat na rovinu, ale tam v tu chvíli ptal jsem se ho po zápase a říkal, že dostal křeč velkou jako a vlastně Kuba trefil, už byl nachystaný, takže to by nebylo úplně do toho našeho plánu dobrá věc, ale nakonec to povolilo, někdy to tak bývá, prostě, že to je jako chvilková záležitost.